Právě se nacházíme v Sofii, kde dnes Češi odehrají kvalifikační utkání na mistrovství Evropy proti Bulharsku. Tady to dneska vypukne. Na stadionu Vasilevskýho, který má kapacitu 40 000 lidí. Ale uvidíme, jak tomu dneska bude. Krásný výlet do Sofie, který jsem si strašně užil. Bylo pro mě až neskutečný setkat se s tolika hráčima z takové blízkosti. Pojďme se společně těšit na Euro.